Ne, hlavně, že já jsem tam byl taky ne, ty vole, tak ty jsi moc vybitej, ty vole. Fakt, že jo, ty vole, ani sranda s tebou není pořádná, víš co? Pojď sem, ne. Ondro. Počkej, vycítáš. Necháme hrát. Normálně. Už mu dá, už ti napsala. Ještě ti nenapsala. Nevím vůbec, jo. Tady díra před kamerou. Ne? Koukej to pořádně. No, tak je za dobře. Ne, v pohodě, víš co. Napij, že jsi představit kámošovi. Máš kamaráda, Jo? který mi do tebe šel. Který by pobrdal, podal do piči. Já jo. Takže ty bys si prsal kikinu teda, jo? No, ale jo, že bych to natočil, ale. Pak bych to dal na YouTube, jak to mrdá. To víza. V pohodě, já to neřeším takovýhle věci, víš co? Já to je dobrý. Hej, kafe. To bude, čekej. No mé na férovku ne, ty vole. Musíš víc za sekundu. No, to ještě nevím. No, musíš víc jazyk. Jo, tam taky jazyk nevím. Come on. Hej, to byla. Já vím, že jo. Ale když písal přes závu a jde všechno, píči to má, koži to má, tak brzo to dá. Ukaž mu Je to práce? ale je to daný, pravda. Já to přiznám, to vidíte, tady opravdu natočivý a koukejte na YouTube. No teď jo. Od druhou porno. Ukaž, jak si děláš, jako má co dělat. Pomrdá ty kdo. Dělej. Ne, musíš takhle, víš? Takový zmátno. Zadu si takhle a plešovat si do myčkou. Pak se nechám. A teď to. A ty tady jak jdeš, brát. Co já vím, to se jak podá. To je ona, jo, furt ona. To je ona, jo. Hej, kamarádka, to jsi šel taky, no, ale... Počkej, křtí na ní. Na co? A ty je taky, ale je to... Tu neznáš a ta nepůjde. Petka, trojka, co? To má dítě, vole. To má piču kozy, tak to dá hrdat. Ale tak na to fakt nepůjde, no. A to má dítě? Ona. Kytina. Záleží na dítě, To bude mít další. To bude mít další, no. No bože. A ty mě tady neuvidíš. Tady je to pěkný. Já si je pořádný výstřih, jak má kozy. Jej. Kdo to je teďko? Zlav? Když to ještě jednou. Marďáku. Ne. Neflipuje znova. A když tak to představit, chováš tu hlavu, jo, takhle to má dobrý. No, Takže jo. proč se to dá? Ukaž leva. Jo, počím. Ne, neřeknu, to je moje soukromá věc. Říkaj, přijde, že máš ty kámoše. Zdaleka. Nebudu třeba, ty se s ním musíš seznámit sám, víš co. Ona by se potom lekla nepřijala, víš co. Že tě chci jako dohazovat, musíš sám už potom. Co? Jaký se Já se ti seznám v lesíčku, na kraju lesa. Jak to udělat zla, tak si s tím se seznámila. Ty vole, máte špatky? Nepotřebuju. Pytlík. Na to pytlík, se malý, igietka lepší. Jsi chtěl, máš dva valy. Dva půl volit, ne? Hnedku do sekundě. Čekej. Přijatej, že budu. Čekej. Já budu takový, jaký jsem. A ty řekneš. Ty se jde projít. A fajn, ty. Trošku je tam potom. A musel bych si... Kolem 6, ne? Kolem 5, 6. 5., 6. No.
To já bych se chtěl vykoupat mají. No, páté, šesté. Se dáme dali. Dali by se si ne. Dáme dali. Dali. A tak dále. A tedy. Nebudu psát a tedy, ty vole, blázne. No. Já ji A nepotřebuji. tedy. Já ji nepotřebuji přestat, víš co? Ale já jo. No, ty jo, já ne. Přijde nářeč, ale. Aby Ty nechodil. vole, ale potřebuješ mi telefon. A co? No já to natočím. Ty mi ho Ty na to pokákáš. YouTube. Ty mi ho pokákal, víš co? A jak si ho níž šuráka? Prostě tě vole. Jak si ho níž Já šuráka? jsem tam, no ať se řekl, netykej. Já si ho hodím teda takhle, no. Ne, pak já si tím přiznám, já si ho musím hodit takhle. Když má jiný styl. A ty? A vy proč si ho musím hodit takhle? No já vím. Takže ho jednou rukou asi neobejmu, ne, ty vole. Aha. Jak si ho hodit? Takhle. Takhle. Neřeknu. Takhle. Jo, a ty necháš princesu, ne jeden. Jo, lidi. Jo, hele, Ondra. Vej. Pak je pravda, že říkáš, že mají malý ptáky. Hele, Co já vím. já nevím teda, já vždycky, když vidím cigána nebo tohle, tak máme vždycky lopatky, víš? No, lopaty, já jsem neviděl cigána, který by pomohl přes metr, vole. Víš co, a právě ty Češi, já nevím teda, jestli ho mají takhle. Já tak nevím, jak ho mají. Co já vím. To musíš vědět, ne? Kolik ti měří vůbec? Co vás to A zajímá? teď ti postaví, kolik ti měří? Co vás to zajímá? Nyní Žirafa, žába. Já Kolik? mám 620, mi postaví. Já jsem to ještě nevěděl. Kolik měří tebe? Já jsem to nevěděl ještě. Nekecej. Vážně, Tak ne? od voka kolik ti měří? Nevím. Na to, abych uspokojil, tak stačí. 17. No, na to, abych uspokojil, to stačí. 14. To přetáč. Hele, ty vole, holku uspokojíš i s 13 cm, takže vyřekni popravdě kolik. Aspoň tak přibližně. Já nás to nevěřil. Ale tak přibližně, ne? Nevím. Od voka, když se ti postaví. Ne, nás to nevěřil. Ty vole, to je co? No, já vás to pak věřil, tak zítra vás 16, 17, aspoň. To víc. Možná. No, 19. já to nevěřil. 19. Tak od voka, ne? Já Plátí. nevím, ne. Tak plátí Tak od Lukáš, voka, tak ne? Lukáš, tak. Co já vím. To si ščí podle prstu, kámo. Ukaž prst. Jak se to měří takhle? Nemusí tomu natáhnout, že? Jo, takhle. Dobrý, máš metr. Asi metr. Musíš měřit, vole. Já jsem to totiž klopal, děkuju. Ne, musíte natáhnout, čuráku, to je podle stěn. Jo, takhle. Jo, ale tak 16, kámo. 16, no, 16, no, tady to. Ale možná, počkej. 10, To nemáš 10, máš 10 máš nějak takhle. Píču, vole, kde máte metr do píču? ty vole. Čo tady máš tady dvě čuráky, ne? Já jsem, jo? To je takhle. To vása. A? Ukáž? Dělej. Jo? Tak, ty máš. Ne, no, má takhle. A teď to natáhnu. Tady někde, tady. Ne, už to má víc, 17,5. 17,5, no. A máš Jsi chlap? 17,5, no, jsi chlap, no. No, ty máš taky, no, to jde přiznat. 25. Takže víš, jak to je, Ondro, nezáleží na prstech, vole. Ne. Nezáleží, přesně dá. Já ho mám 620, když jsem to viděl. Tak na to zapomeň, jo. Už nepíše. Ale teda prsal bych si teda, jo. No já jo, to přiznám. Konečně, já teda to, já teď nepotřebuji nějak tak často teda. Je stačí tak jednou za rok, když si zaprsám.